V sobotu 11. dubna se v Tachovské sportovní hale konalo další kolo florbalové soutěže mužů. Hrajeme regionální ligu mužů, což je vlastně nejvyšší regionální soutěž krajů Plzeňského a Karlovarského. Před sobotním turnajem byli tachovští florbalisté na 10. místě tabulky z celkového počtu 12 týmů. Vedeme si, no do dneška to nebylo nic moc, dneska se to výrazně zlepšilo, takže to bude nějaký takovej střed a mělo by být soutěž zachráněna pro příští sezonu, protože to ještě zavánělo před dneškem možností sestupu. Každé kolo probíhá formou turnaje. Po každé si tedy hráči zahrají proti dvěma soupeřům. Prvním z nich byl v sobotu TJ Baník Sokolov B. Vyhráli jsme 5-3, což jsme potřebovali, tam to byl takový důležitý zápas. Hráči Sokolova totiž měli před tachovskými florbalisty pouze tříbodový náskok. Druhý sobotní zápas tachovští sehráli proti plzeňskému týmu. Teď jsme porazili FBC Plzeň, Bčko, což byly takový plusový body pro nás, ale samozřejmě dobrý. Vítězství se skórem 6-2 hráči nečekali, ale bylo opravdu zasloužené. Zeptali jsme se, jak hráči svou hru hodnotí. No, tak nehráli jsme poslední zápasy úplně dobře, poslední tři turnaje byly hodně špatný, dneska si myslím, že doma se to docela povedlo. Když bych to srovnal s těma předchozíma zápasama, tak si myslím, že jsme začali hrát dorobit kompaktnější, líp z obrany. Táhneme hlavně za jeden pro vás, jeden prostě bojujeme každý za každýho a to si myslím, že jsou důvody toho, že jsme začali hrát tak, jak hrajeme. První zápas sice takový utrápený, ale nakonec z vítězství taky se bere takový ušmudlaný. A teďka druhý zápas proti Plzni byl dobrý, tam jsme si docela pohlídali ty hráče a myslím si, že jsme byli i lepší. I přes dvě výhry mají hráči pořád na čem pracovat. Na střelbě na golech, to je prostě, máme 30 střel za zápas a dáme 5 branek. To byl jakoby, tohle to byl náš opravdu výkon, no, že jsme dali 5 branek, jinak dáváme 2-3 branky a to je prostě strašně málo. Sobotním turnajem ještě sezóna ale nekončí. Ne, máme ještě 4 zápasy, takže dva turnaje. Hráči už se ale sestupu naštěstí bát nemusí. Myslím si, že už by to mělo být ten rozdíl bodovej tam takovej, že už by se to nemělo stát. Určitě jsme se zachránili jakoby a myslím si, že to bude už tak dobrý v pohodě. Už to dohrajeme v pohodě hlavně, poslední 4 zápasy. Letošní sezóna se sice již blíží ke konci, hráči a fanoušci se ale opět mohou těšit na tu další. No, začínáme většinou poslední víkend srpnu, kdy se hrajou první kola poháru České pojišťovny, takže to je takový rozjezd před sezónou a samotná soutěž, ta liga bude začínat někdy na konci září.